Kongresové centrum Aldis v Hradci Králové hostilo opět po roce v letrech cestovního ruchu Infotur a cykloturistika. Úspěšný byl jak na počet účastníků a vystavovatelů, kteří sem dorazili ze všech koutů České republiky i zahraničí, tak na počet zájemců o turistické atraktivity. Budova Galerie moderního umění v Hradci Králové prochází razantními stavebními úpravami. Secesní objekt na Velkém náměstí, který byl postaven v letech 1911 až 1912 podle návrhu architekta Osvalda Polívky, se v plné kráse opravený ukáže veřejnosti v roce 2016. Na opravy padne 100 milionů korun a investorem je královéhradecký kraj. Skláři z nového boru sestavovali v měsíci březnu v prostorách téměř opravené bílé věže, unikátní skleněný model této královéhradecké dominanty. Model v měřítku 1 k 20 bude po dokončení 3,6 metru vysoký a vážit bude jednu tunu. Podle sklářů podobný model nenajdete nikde na světě. Veřejnosti se ukáže s opravenou bílou věží už v letošním roce. Nové interaktivní představení Labirint světa a ráj srdce představil premiérově 21. března 2015 herecký soubor divadla Drak. Hra v sobě spojuje několik uměleckých žánrů, netradiční je i svým pojetím, neodehrává se pouze na jevišti, ale zabírá celou budovu divadla. Toto představení má pouze 10 repríz, tu poslední můžete vidět 17. dubna 2015.